amateur-built boat, which can be built from plans and plywood with glass epoxy. Very simple, but a great design. Nothing super technical about it. It's just back to basic sailing, no foils and so on. We have 150 builders in 27 countries, and everyone is really excited and passionate about it. And now we've developed the Globe Transat, a single-handed voyage from Lagos in Portugal to the Canaries, and then from there all the way across the Atlantic, another 3,000 miles to Antigua. I've got my own boat, I'm in the race, and I'm like every other one that's panicking with shorter time and this, that and the other, but it's a great adventure. Hlavní myšlenkou je, že si opravdu můžete tu loď postavit sami vlastníma rukama. Jdeme na to. Stavět jsme začali kousek od Prahy, kde se nám podařilo sehnat velkou halu, která měla své výhody v tom, že tam bylo opravdu spoustu místa, vešlo se tam hodně materiálu. Já jsem začal v podstatě ježděním na divoké vodě, začal jsem jezdit na kajaku a zároveň jsem se dostal i k jachtingu a začal jsem poznávat tu sílu té přírody a větru, což mě naprosto uchvátilo. Je to obrovská výzva pustit se do stavby lodě. Já jsem v životě loď nestavěl. Tím, že mám rád práci rukama, práci se dřevem, tak o to víc jsem se na to těšil, o to víc jsem se těšil, že se naučím něco nového. Tak kvůli tomu, že hala byla opravdu velmi vzdálená, tak jsme se přesunuli na Jižní Moravu, kde jsem měl novou loděnici blízko domova a dalo se pracovat mnohem rychleji a efektivněji. Teď jsem tady samozřejmě každý den, už několik měsíců a občas tady jsem do 2 do rána, občas do 4, občas do půlnoci. Někdy prostě ten den jsem tak unavený, že jdu v 5, 6 odpoledne, ale teď už to je tak, že tady jsem tak minimálně do půlnoci. Stíháte? Ano, stíháme. Každý den, každý týden si myslíš, že máš hotovo, ale já jsem puntičkář a proto jsem tomu možná věnoval víc času než ostatní, ale ten trup se povedl úplně perfektně a že nemá chybu. Kýl tvoří protiváhu proti ploše plachet, do plachet působí vítr, má to nějakou sílu a aby vlastně ta síla byla něčím vyvážená, tak u každé plachetnice musí být buď kýl pevný, nebo bývá sklopný, tady je pevný. Na spodku toho kýlu jsou olověné závaží, 2 také půlky, každá má 70 kg. A pro každou plachetnici je vlastně ten výpočet při té konstrukci daný délkou lodi, plochou plachet a váha kýlu se z toho vypočítává. To předtím musím připravit na ty nátěry, takže je obrovský. Jakýkoliv problém jsme měli nebo cokoliv se nepodařilo, tak nebyl čas nad tím si trápit hlavu, ale bylo potřeba to vyřešit a jít prostě dál. Za mě jakákoliv překážka, kterou v životě mám, tak já potřebuji najít způsob, jak ji překročit a jít dál. Teď neoficiálně, teď nestíháme. Na další práci se přesouváme do Francie. Dneska jsme se poslali 3krát. A to je teprve začátek. Les Sables d'Olonne, meka evropského jachtingu. Místo, ze kterého cítíš dálky a dobrodružství a lodě, kam se podíváš. Zároveň je to místo, ze kterého startuje legendární solový závod kolem světa Vendée Globe a neméně legendární závod přes Atlantik Mini Transat. Ta atmosféra je tam neuvěřitelná a je obrovský zážitek být tam a být mezi nimi. Naše loď se stala středem pozornosti
a navštívili nás velké jména světového jachtingu, což byl obrovský zážitek. Všichni měli spoustu otázek, fotili si nás, zajímali se, co a proč, ale my jsme moc neměli čas na návštěvy, bylo potřeba makat. Když mám čas se na chvíli zamyslet, tak si uvědomím, jaké mám obrovské štěstí, že mám kolem sebe takovou spoustu skvělých lidí a velkých kamarádů a díky nim jsme se dostali opravdu tak blízko. Do toho se nám čerstvě narodila dcera Emma, takže pro mě bude o to složitější je na tu dlouhou dobu opustit. Zároveň pro mě bude o to větší motivací být rychlejší a být dříve v cíli. No já bych řekla, že Emma hodně vnímá samozřejmě naše emoce. Ona je malá, takže neví, co se děje kolem ní, ale vnímá to, že máma je smutná nebo nadšená, nebo že táta je nervózní, jestli stíhá, jestli nestíhá, takže myslím si, že to pro ní bylo taky docela náročný. No. Den, na který jsme se nejvíce těšili, instalace stěžně. Každý normální zahraniční bohatý jachtář si pronajme jeřáb. My jsme se rozhodli, že to zvládneme vlastníma rukama jako správní Češi a podařilo se. První spuštění na vodu je ta nejvíc slavnostní chvíle, která může být. You looks like Bernardine. Bernardine with the dog with Nevím proč, ale nervózní jsem nebyl. Věděl jsem, že všechno proběhne bez problémů a loď popluje parádně. Bohové všech moří, buďte k nám přívětiví a krásná jména van plav rychle a bezpečně. Jde to docela rychle. V podstatě z hromádky dřeva, která byla na začátku, se najednou stane něco, co je schopno tě přenést přes oceán a ty najednou sedíš, koukáš, pluješ a nevěříš, co se děje. Ten pravý test teprve přijde. Tréninková plavba z Francie do Portugalska. Biskajský záliv. Místo častých bouří a náhlých změn počasí. Silný vítr, velké vlny a loď zažívá opravdovou první tvrdou zkoušku. Díky těmto náročným podmínkám se začínám z lodí zžívat a užívat surfování z vlny. To bouřlivé počasí kolem Fistery vystřídalo bezvětří. Nakonec ve slabém portugalském pasátu připlouvám do svého cíle ve městě Lagos. Mě ta loď velmi překvapila, že jsem se cítil daleko bezpečně, než jsem předpokládal. Marina Lagos, this is sailing boat Menavan, over. V Portugalsku jsem doufal, že si trošku odpočinu, ale opak byl pravdou, protože nás čekalo spousta briefingů, meteobriefingů, bezpečnostních briefingů, lékařských prohlídek, kontrol vybavení a bylo potřeba připravit loď na samotný závod. Snažím se vyznat v desítkách krabiček léků a kromě píchání adrenalinu se učím například, jak zaplombovat zub.
Technické vybavení lodi je v podstatě jednoduché. Kromě povinných GPSek a povinného bezpečnostního vybavení opravdu musíme spoléhat jenom sami na sebe a na svůj úsudek. Nemůžeme používat internet, nemůžeme používat moderní technologie, předpovědí nějakého routingu a nějakého počasí, takže v tomhletom smyslu se to vrací zase zpátky do prostě klasického jachtingu, kdy to hlavní rozhodnutí dělá opravdu ten kapitán. Stres příprav a ze všeho pomalu opadnul a my jsme se těšili na to, že vystartujeme. Do Lagos se sjelo spoustu fanoušků, přátel, rodin. Byla tam úžasná atmosféra a naše malá rodina se rozrostla. Den, na který jsme se všichni nejvíce těšili, je tady. Všechno je zařízeno, připraveno a my konečně startujeme. Start byl pro mě trošku dramatický, protože se mi rozpadla vinčna, zasekl výtah Genacru, rozpadla kladka a hned od startu jsem měl lehkou ztrátu. Závod začal v parádních větrných podmínkách, kdy nám foukalo kolem 15-16 uzlů, takže jsme měli skvělý vítr na velmi rychlou jízdu. Že byly malé vlny, tak byla to opravdu jako suprová plavba, parádní start. Ty první dny v podstatě závodíš daleko víc, dokud máš ti soupeře na dohled, tak asi víc v takovém jako lehkém stresu, ale jakmile ti soupeři se ti ztratí, tak už ten závod je v podstatě vedeš sám se sebou. Vůbec nevím, kde jsou kluci, ale celou noc jsem jel docela rychle. No a teďka zkusíme zase na plnou rychlost, co to půjde. Kapverdy byly pro mě trošku smolným místem, protože jsem se rozhodl plout více na jih, což mělo mít výsledek ten, že se dostanu dřív do pasátového větru a silnějších proudů, které mě rychleji poženou do Karibiku. Nicméně jsem neznal předpověď počasí, neznali sice ani ostatní, ale ostatní udělali ten úsudek lepší dřív než já. A tím pádem jsem se vlastně propadl pořadím a dostal jsem se téměř na poslední místo. Do toho kolem Cape Verde zesiloval vítr a opět se blížilo bouřlivé počasí s velkými vlnami. Takže i podmínky umocnily veškeré mé emoce a celkově se přiznám, že jsem kolem Cape Verde byl na tom velmi slabě. Víc než 2 dny jsem jenom proležel dole v kajutě a snažil se odpočívat, což bylo v těch podmínkách taky nereálné. Připadám si, jak bych byl domlácený, tak kdybych spal v pračce. Jediné, co fungovalo nějakým způsobem, byl větrný autopilot, který si držel prostě nějaký pomyslný kurz tam, kam jsem potřeboval jet. Teď, když jsem byl vyčerpaný z toho nic nedělání a z toho, že se člověk nevyspí, tak jsem musel na palubu a musel jsem chytnout kormidlo. Tak jo, konec blbostí, jde se zase jezdit. A v tu chvíli se ty podmínky malinko zlepšily, zmenšily se vlny a já jsem věděl, že můžu vytáhnout prostě větší plachtu a rozjet se rychleji a prostě začít znova závodit. Já moře a obecně přírodu vnímám jako živý organismus a pokud v té přírodě jsem, tak se necítím sám. Když se člověk naladí na stejnou energii, kterou ten den to moře má, tak všechno probíhá naprosto perfektně, všecko odsýpá a je ten den naprosto perfektní. Lezu nahoru. Doufám, že se s tím nepřevrátím. Čekal jsem daleko víc provozu, na druhou stránku mi to nevadilo. Nakonec se to člověku začne i líbit a začne v tom být spokojený a nepotřebuje nikoho dalšího. Loď dokáže jet na autopilota, pokud jsou vhodné podmínky, nicméně pokud člověk se za kormidlo a
snaží se tomu věnovat nějakou energii, tak dokáže tu loď vést daleko efektivněji a daleko rychleji, než dokáže ten autopilot. Následovaly dny bez větří, které byly náročné v tom, že člověk se musel soustředit o to víc na dané podmínky. Já se tady plácám. A nebyl vůbec prostor ke spánku, protože jakýkoliv závan je potřeba využít a posunout se o kousek blíž cíli. Já asi navařím něco do zásoby, protože vypadá to, že další 2 dny budu za kormidlem. Vařil jsem na klasickém vařiči s takovou nástavbou, která se jmenuje Jetboil. Tím základem, co mi tvořilo stravu, byla sušená strava od Adventure Menu, která se dala zalít pouze horkou vodou a během pár minut bylo perfektní jídlo hotové. A pokud mi zbyla nějaká zelenina nebo ovoce, tak jsem si to jídlo dokázal ještě malinko vylepšit něčím čerstvým. A jednoho dne jsem si všimnul, že za lodí plavou krásné mahy. Měl jsem chvíli na to zkusit tu rybu ulovit, které by mě opět velmi vyškolili a ukázali mi, že to není jen tak chytit takového dravce. Zlomovým bodem byla chvíle, kdy mi přestal fungovat větrný autopilot. Celá noc bez spánku, mám to nějakých 490 milí do cíle. Jak to říct, no je to v prdeli prostě. To znamenalo být non-stop za kormidlem, bez možnosti spánku. Nebylo možné udržet po celou dobu správný kurz bez toho, aniž by člověk sundal pachty a nešel se odpočinout, takže nedokázal jsem jet maximálně rychlostí, kterou bych měl, a to byl hlavní důvod, proč mě je nepředjel. Posledních 5 dní bylo velmi intenzivních, jel jsem v podstatě non-stop a snažil jsem se získat co největší rychlost a dojet co nejrychleji. 25. den závodu a do cíle mi zbývá 200 mil posledních, takže dneska naplno a zítra Antigua. Připlutí na Antigu jsem měl krásné přivítání od Češky Dany a jeho manžela, kteří mi donesli první zásoby, první studené pivo a byli velkými fanoušky. Těšil jsem se opět na obyčejné věci, na to, že budu mít pevnou zem pod nohama, na to, že se osprchuju, že se vyspím a že uvidím svoji rodinu. Když jsme se nakonec všichni sešli u mola, bylo to velmi příjemné a opravdu jsme byli všichni šťastní, že jsme to zvládli a připili si na zdárný konec. Splnil jsem si velký cíl a obrovský klukovský sen. Myslím si, že každý z nás dokáže velké věci bez ohledu na to, kdo jsme, čím jsme, co umíme. Ale důležité je věřit tomu na 100% a pokud tomu na 100% věříte, tak se to stane. He built this one as well? Are they all built? Oh, okay, wow, that's pretty impressive.